dneška budeme hrát Mozhu Practice. Ještě jsem to nehrál. Ježíš! Jsem se lekl. No takhle. Tak jdeme po další. Počkat, co? To jde vyskočit. Chcete, abych natočil další Minecraft? Chodně ho natočím. Jako. Asi ho potom natočím. Jo, když tak, mě se ten svět vymazal takový ten. Tady jsem měl ten. Tak, protože já jsem nevěděl, jak se prostě stavuje novější verze. Takže... To mělo být tak easy, nebo co? Nebo nečekal, že najdu takový titan v tom mega rychle, nebo co? Já nevím, jestli to mělo být všechno. Jakože... Zajímá mě to. Cože? Uběhli vrdy, jo. Jdeme si rozkakat. Škoda, že tady není nějaký zrychlení. I já zkusím to. Já budu na tom žebříku a to. A budu se vám. Tak už jsem skoro tam.
to řešili a jako co? Tak jdeme do obíčka. Ne, jdeme tamhle, jo? Možná vám ji dám do popisku. Se kouknu ještě na nějaký video. Počkat, budu to muset vždycky dát. Takže jedna, dva, jsme tu někam tam. Jo, a tady bude zase ta tenkost. To teďka nechápu. Skoky, jo, tak. Bum, bum, bum. To. I tak tohle to bude mega těžký.
akože mega. Tak tejto skripne má asi. Zvoláme musí to udiať minimálne jeden level, ako by to bolo. To je to, co jsem mluvila, o čem jsem potom mluvila. Hej, to, počkat, co? I na to někde skočit. Já na to měl. No a celý. To nejde ani vidět. Ej, můžu to zkusit obtitulovat? Ne, nejde to. Ne, já jsem na tom byl. Já to zkusím obtitulovat. Tohle to je mega těžký. Hej, jako tohle to jde, jako. Je tam easy, jako. Teďka se na to netrefím klasicky. Prostě to jde. Ale to mega malý. Je to malý, jako tohle to. Ale prostě to jde. Tak jsem dal do pár pokusů. Tohle to. To nechci vidět, to 0,05 velikost. Mně už jako ta 0,5 jako přišlo velký. Ta malý. Takže... Teď to přeskočíme. A tak to tam nedáme vůbec. Ano, mi to je prostě na slz. Nestačí prostě udělat tohle. Jo. Ne. Teď musím.
Schod nie je podľa mňa takový tiežký, akoby. O prázdninách podľa mňa budú hodne aktivní. Taký, že to dáva smysl. Ja to školu mám, ja to preskočím proste. Jo, proste, sorry, som nedočkala, jo. Proste nechci, aby to bolo dlouhý, ako to video, mega moc. Jako to video pro vás. Takže, perfect. A dlouho do toho. Jo, tady se nesmí skákat. Я уж то хапаю. Prostě to škrtnem. A tohle to by bylo všechno pro tohle video. Čus.